Prosím vás, dušek a rakovina. Aby bylo jasno, ve 27 jsem onemocněla rakovinou. A věřte mi, že v té době jsem byla plná ideálů, nadšených představ, chtěla jsem cestovat, chtěla jsem být úspěšná fotografka, chtěla jsem líbat pěkný kluky. Měla jsem svůj super wishlist přání, byla jsem z něho nadšená a chtěla jsem si splnit své sny. A jestli si někdo myslí, že téma pěkný kluci, být fotografka a cestovat je šifra pro to mít rakovinu a chtít umřít, tak věřte, že není. Že místo toho, aby mě třeba srazilo auto, jo, když jsem teda jako nechtěla vlastně žít, protože jsem měla tu rakovinu, tak jsem prostě podstoupila roční léčbu, chemoterapie, operace. Rok jsem byla zdravá a očividně mi to nestačilo, jo. A pak jsem dostala znovu rakovinu. Takže jsem znovu asi chtěla nějakým způsobem umřít. Sice to byla moje nejhorší noční můra, aby se mi ta nemoc vrátila, ale stalo se to. Ale očividně jsem to nějakým způsobem prostě chtěla. Jinak já jsem Lucie. Čus.